Takže ahojky chlapci, moje jméno je Matemiček, mám malý pipiček a dneska tady jsem Deir Amory, ahoj chlapci. To už jedeme živě. No. My už jedeme na kole. Takže my už jedeme na kole. Ahojky chlapci. Ještě jednou to dáme, jo? Dobře, píp, dobře. 3, 2, 1. 342 lidí bylo první, co jsem viděl, číslo. Halo? Matem na zakašlej. 401. Matem, dobře. Udělej ještě jedno. Pojď, kámo, tady už je 500 lidí skoro. Matem, musíme pro hype, pojď pro hype. Dobře. Krásný. Dobře, chlapci, dneska jde se mnou Deir Amory! Čau. Dobrý den, děti, my vás vítám. Chlapci, vás tady 500, hned krake na zařádku. Dobře, není problém. Dobře, hej chlapci. Chlapci, já to nechápu tohle. Já to tady nechápu tohle. To je debil ten kluk, on se teď se ti připomíná asi třeba 20 minut. Pohodě. Není ta webka nějaká roztáhlá, počkej. Ne, není, to se vám jenom zdá dobře. Já nevidím webkamaru. No, chlapci. Ona není moc roztáhlá, ne? Dobře. Za chvilku uvidíte, jak se dusí. Chlapci, moji ušení. Co začíná? Chlapci, nechte mě bejt. Já se furt nemůžu připojit jako, jo? Dobrý, tak já nevím, tak Bor, do piči, poradte jenom Boryu, prostě nemůže připojit. Dejte nám, protože mi to furt píše, že nejsem váší kruh. Mateve, vypadáš pěkně na té webkaře. A proč tak vlastně to děláte s kruh, vole? No protože, abyste se mohli lidi napojit. By the way, guys, pošlu vám tady teďka možnost, dobře, jak si s náma zahrát. Guys, ne, připojte se do téhle té kruh. Už tam vůbec nejsem, kámo, takže jako radši. Ty nejseš té kruh? Seš té kruh? Já tě nevidím. Ne, ahoj kucí, ahoj bananis, čau. Prostě jdeš do onlineu, dáš escape, klikneš na něho a dáš join game. No. Proč to nejde, Mori? Tak počkáš, že se ti to nalouduje, ne? No to loude dlouho. Hej, kámo, ten si pak napíš, že prostě nejsem v tvůj kru? Nebo, nepočkej, já jsem už že v jiný kru. Jak mám opustit nějakou kru? Musíš zase přes ten social club. Guys! No prdele! Hej, pojďte za mnou, hoči, já se ho seru. Ale kámo, tady už se napojí lidi, chápeš? Počkej, není to moc nahlas? A co, se napojí mě? Tak, chlapci moji ušatí, já trošku zeslabím ještě. Já se k vám fakt jako nenapojím, jo? Já se k vám fakt jako napojíš. Nenapojím. Pojď, dělej. Na ten social, ten soul. Ano, jdu tam, dobře, jdu tam. No, pojď. A připoj se, dobrý. Zdravím, počkej. To odpojilo. Mě to... No, vidíš, to je. A proč je to odpojilo? Halo! No, protože ta kru je úplně blbá. Chlapci, já nechápu, o co tady teďka go, ok? Jaká kru? Kámo, najděte si Studio Moon TV a tam je kru a přesto se můžete joinout sem, chápete? Dobrý, to je taková novinka tady, dobře? Abyste se mohli sama zahrát. Já jenom řeknu, co se mi teď zrovna děje. Jeden monitor mi nefunguje, jo, a druhý mi teď poskakuje z místa na místo, takže jako... Je tady se joiny, normálně ty můžeš. A Mori to tady bude řešit, vole, než se joiny. Tak, Pomoz mi! Bude záznam? Hej, můžeme dát záznam, pokud chcete. A Deir, kde ty budeš? Deir, jsi tady? Já budu doma. Dobře, guys, v dnešním streamu si vytuníme nějaký to autíčko krásně, sedím s Matemem v autě. Wow. Je to moc potichu, co je moc potichu? Ono to nezačalo, Matem, co? Já potřeboval se ho dostat! Guys, by the way! Hele, kámo. Počkej, teď jsi až aktivoval kuru, tak asi až teď. Ne, jsem mnou. No dobrý, teď jsi to aktivoval, super. Ano. Ano. Kam to si jáš, protože jsem přišel na to až teď. Tak byste mi to neřekli. Guys! My si udláme nové auto mezi tím, než tady ty autisti si rozhodnou, že to. Takže guys, je tady nové já auto údajně, postavu, dobře? Já novou postavu. Mě to taky vytváří novou postavu. Kámo, to je nějaký posraný. Charakter, nechci jí charakter. A mě to taky vytváří charakter, a vědík už mám. Počkej, save a hej, connect. Mateme. Save a... Co to je za... Proč mě to vytváří nechci, novou postavu? Nechci, co se stalo? Hekři! Co to je? Oni nás napadli normálně. Mateme! Save a connect. Počkej. Mateme! OK. Hej, normálně dej save a connect. On mi to nechá já to jsem, samý. Já jsem normálně utek.
Guys, já to nechápu, to jsou idioti tohle, to jsou kreténi. Budu muset jít, když tak se stavím jindy, jo, čau. To jsem napsal já, jsem ten spam leader. Proč mě to vypadilo? Proč tam nadávat? Až teď jsem začal dávat odběr, díky moc. Dej Zvimíre, dej si to na největší detaily. Můžeme. Chlapci, vy jste teda, oni to jsou idioti. Dobrý, wow, možná se mi připojí. Já jenom chci, abyste slyšeli i stream, víte? Vypadá. Já si to nechápu, to jsou idioti. Ty jsi mi řekl, kdo si pouští ten stream tady? Já ne. Ty jsi idiot, je. Guys, máme tady nějaké... Hej, kámo, co to je za auto? Co to je za auto tohle? Mustang. Můžete mi prosím říct, co je to za auto? Mustang, vole. Jo, a můžete... Mustang jede tmou, A můžete sdílet tento stream. Přesně, budeme... můžete sdílet jeden stream. Můžete mi vlastně 1000 líbí, to úplně mega. A my tady máme nějaké nové divné auto. Dobře, já se ho koupím. A jdeme ho vytunit. Můžete sdílet tento stream. Dobré, guys, máme nové auto a budeme do garáže a jdeme si to vytunit. Chlapci, už se tady trošičku joinou lidi. Tam jsem. Tam mě to píše joining server full a jede ty. Mori, nejsiš tady. Mori, asi se to ty se nepřipojíš, Mori. Mori. Ale mě to už nelouduje a furt mám tady pohled toho města. Kam? Mora, co s tou hrou je, ty... My jsme ji zalagovali, určitě jakože, když se teďka snaží zapnout tu hru jako 600 lidí, tak to jako nestíhá, protože hlavně, když to zapíná Mori, jo. Počkej, někdo dal donate? Počkej, já jsem to dal moc malinký, já to nepřečtu. Sakra. Někdo dal donate? Kolik? Já nevím! Upravit... From něco, nevím, nepřečetl jsem to, bylo to hrozně 50%, malinký. 50%, já 50% Mori. Jo. Matema, guys, počkej, přečtěte, počkej, já si pauzu stream. Počkej, já se přečtu na streamu, abych to viděl. On to byl hrozně malinký. Já musím restartovat GTAčko, Matema. Guys, vydržte, já se... Jo, mě to totálně... Já jsem to nepřečtěl, ale je tam 0,40, díky moc za donate, kámo. Hej, kámo, to byl fail, já jsem to neviděl, ten donate. Dobře, každopádně v popisku máte donaty, oba dva, jak SMS, tak PayPal. A můžeme jít na to, 0,40. To se jinak promíš zátko. Zabanuj fake moona. Dobrý, zabanuj tebe, když tam budeš spamovat. Já už jsem tady! Jo, no, je tady Mori! Jo! Já musím restartat GTAčko do prdo. Jo, jsi 720, I love you! Čau. Chodte na NHK stream, co? What the f... Guys, a víte, co jsem zjistil? Že nechápu, proč mi to kámo laguje FPSko, je tady fake moon, bočí, já mu dám permu, čau. Ne, nedávej. Čau, fake moone, měj se hezky. Ne. On dává za své jméno fajfku a myslí si, že to. Dobrý, kámo, došlo nám nový auto, brácho, došlo nám nový auto. Se opravil auta, Morse Mutual. Prej jste blbý, on není fake. Fuj. Chlapci moji. Co to je za auto tohle? Počkej, proč to rekera klaguje? Já taky za Nick 5. Já taky. Kamo, co to je za auto? Hej, Mateme, vy, kde seš? Já ti ukážu svoje Jeep. Počkej, vydržte. Ale ne, neházejte ty prachy. Nehekujte tady prachy. To je trapný. Vemte si to, vole, kdo chcete, ale já... Já bych si prachy chtěl. Já nebudu. No to jsi ban, ale. Dobre, chlapci. Na můj káru, kámo. Počkej, Mori, já ti jdu ještě trošku zesílit, vydrž. Aby si byl slyšet. Já nejsem slyšet. A jo, seš, ale ne moc. Teďka už seš hodně. Kde seš? Chlapci. Já tady mám svůj káru. Kde? Pojďte hype pro 800 lidí. Můžeme hype 800 lidí. Kde seš, Mori? Musíš mi říct, jako kde to seš. Je? Někdo ke mně nastoupil, můžu ho zajebat? Já jsem před vratama. Dobrý, já jdu za tebou. No já to musím, já to musím nový auto. Já to musím celý znovu zapnout. Hej, pak sraz u mýho baráku, ne, Mateme? Dobře, u nám je sraz u Nitro baráku. Mezitím, Mori má konečně radost, ty vole, že... Okay. Tak ale vyjeď už z toho baráku! Já jsem za tebou. Hezký Jeep, růžovej. Někdy donate, dobrý večer od Just Hydra.
0,73 dolarů, díky moc. Teda 0,3 eura. Kde čau, říkaj jsem to je naboural. Kde seš? Jak se jmenuješ? Matemíček. Čulku, kdy co za káru. Krásná. A můžete přestat prosím bourat? Ne, můžete jít do prdele všichni, vole. Jedem kámo, oni tady neumějí trošku řídit. Počkej. Pojď, jedem, jeepe. Jedem, jeď. Rychlejc. Rychlejc, jeď. Počkej. Palím, palím to, palím to. Jeď. Rychle, já tě roztlačím. Kámo, ten olej, rychlejc, ne, čuvele. Já tě rozjíždím. Strkej. Pojď. Ne. Strkej. Like, ono to video začalo, pokud to tak mě to nehraje. Tak musíš svoje dát play, nebo si dej F5. No tak asi to jaké máš rameno na mikrofon? To asi moc nepomůže. To je hra, jak to říkáš, vole. Jo, to mi nenapadlo, sorry. Jak máš, ahoj Mune, ahoj Mune. Teďka je tady pravý čum, Moon, guys, už tady není fake. Čum jak vprčím. Jo, jasný, taky si můžu dát za nekvěřku, no. Hej, držu mu, dej dře. Hej, Pls, nebourejte do mě! A pojď sem, stačí. A pojď sem, Mune, teď jdu lovit normálně. A teď je tady tyhle kikuj. Jirka Král, jo, tak tomu dávám, to mu dávám moderátora. Jo, dej mu moderátora. Kámo, ne. On guys, napsal, já jsem fajer. Já jsem frér. Čus, Mune, Morves je potichu. Morves je už teďka nahlas. Morves. By the way, guys, pověc kváte donate, už tady zazně dva donaty, díky moc za ně, jste úžasný. Plešatý. Já si taky donate, prosím. Já hyprem 1000 lidí zase. Jo, můžeme hypnout kam 1000 lidí, já tady 820! Pum! Počkej, hele, počkej! Ježiši, sorry paní! Počkej! Guys, další donate! Jseš, pusinko! Já to nepřečtu, to je tak debilní písmo. To jsem já jsem dal ten donate 0,40. Díky moc Rage Monkey za další donate. Brácho, já to musím dát úplně velké, protože já to jinak nevidím. Já jsem prostě slepej jinak. Jsme spolu... natáčeli mu, ne, co? Co? Nikdo jsme 840, hm! Hm! 840! A můj baže! A to jsem nezílnul, hm! Hm! Motorka! Můj mori! Hm! Už je, počkej, kde jste? Já mám traktor. Dobrý, je to nastavený, krásně. Guys, traktorem. Pome, jak to auto vytuníme? Guys, pište... Hej, Munte kokot, prej. Dejzre je u mě a hra GTA na... Já... To je kokot. Vyjeď, Mateme, vyjeď, prosím, vyjeď. Počkej, teďka ne. I hned. Mateme, guys, už skoro 900 lidí. Já bych tady to nechal. Hej, ale počkej, kombatem. Držte piču teďka. Hej, guys, jak byste to na auto... Jakou barvu byste dali tomu autu, guys? Kdo chce do držky? Kdo chce do držky? Můžeš prosím mlčet, Marie, prosím, chvilinku, mě z tebe bolí hlava už. Mune, já se to už četl, nemusíš to dvakrát dávat tam. Chlapci, to je to... 809, teda 890. Brum, brum, brum. Kam, to jde cool. Guys, ale Pome, jaký barvy chcete, aby to auto mělo? Pojďte, pište barvy do chatu, spam, hnedka, teďka, čau Tessy, ahoj. 900, žádný, není tady 900, je tady 876, ale potrhnu 900. Můžete hebnout 1000 klidně, ale to nevadí. Tak, růžová, green, fialová. Znáte Mario Kartu? Zlatá, růžová. Znáte Mario Kartu? Kámo, růžová zatím jako tak nějak vyhrává. Počkej, vydržte, já tomu dám jenom ten, tu růžovou barvu. Primary, dáme tady... Počkej, kde to je ta růžová? Tady mu někde musí růžová. Kámo, to je nádherná barva. New donation, máte mi GTA Pro 0,40 euro, díky moc za donate, King Knight. By the way, zapomněl jsem říct, že každej, kdo... Máte mi už se v GTAčku, každej, kdo přečte, každý, kdo donate víc jak euro a půl, tak si to přečte. Růžová, zelená... Růžová tam je asi nejvíc. Dajte na radiátor! To je kokot. Kdo to byl? To je Moon. Samuel Miščík. Kurde, já to jsem měl říkat jeho identitu. Guys, Pome, růžový auto nádherný. Počkej, ale to není taková hezká růžová. Ono to je ještě hezčí růžová. Kdo jsem komu mluvnul? Já ho mluvnul natáčí, tamhle to jsem ho poukl, aby jako věděla, tak a natáčí. Secondary color. A jako dáme sekundární? Guys, a nepište růžovou už. Nějakou sekundární, pojďte. Růžovou. 900 lidí, 900 lidí. Nebo jo, udáme se úplně nejsteplý auto. Kámo, nebo udáme s to Barbie, rád, bílou. Kámo, udáme bílou. Tak a udáme s to nejc Barbie auto, kámo. Ne, to bude... Bílá je fůj. Dej zre drž hubu. Nikoho to nezajímá. Já jsem se sekl v garáži, vole. Zelená, modrá, růžová, červená, zelená, modrá, červená. Červená, růžová, červená.
Hovínková hovínka. Hej, dobrý, jdeme na to. Když tak před mým barákem srazíte na to. Dobře, není problém, já tam přijedu ve svý... Mateme se za tebou, čau. Nedělej to. Nedělej to. Prosím, půjdeme nedělej to. Půjdeme na Mocam. Ne, Mori! Mocam! Pomoc! Pomoc! Mori! Hon na Matema! Ne! Ne, žádný hon na Matema. Ne, žádný hon na Matema. Ty jsi zabil týpka. Nežádný hon na Matema. Vole, vypni to. Mune, neser ten stream. Vypadni. Vypadni. Počkej, dodal donej. Nevídaný kořen dal... Donate, počkej, proč jak hnusný písmo. Dal donate 33 korun, čágo ty ušáku, čau nevídaný kořené, a další donate 0,40 euro, znova aspoň něco dám, k autu by som dal zelenou. Kamo, já už jsem dal růžovou, to už je hotové, ale kamo, pojď si jaký to Barbie auto. Kamo, já toho Moriho zabiju. Nezabij mi fanoušky, Mori. Já ti nezabijem fanoušky. Nezabij mě, už budu mi malou odběratelů kvůli tobě. Mori, ty vole. Čo mi to auto si, ahoj dárky. Kamu, já jsem ujel jen tak, kamu, ne. Mori, nezabij nám fanoušky, kdo nám bude pokoukat na videa. Jo no, já. Kamu, kdo nám potom bude koukat na videa. Já si tady jdu dál, hej Mateme, já už jdu ven, jo. Tady vyjedu ze svojí káro, tak čekejte prosím. Nizraven. Kam já se začínám bát, se koukat u. Ježíš, sorry, to jsem nechtěl. Mori! Co, omluvil jsem se mu. Já tě nenávidím, kámo. Hej, ale já to nechtěl. V dnešním díle. Přijdu garáži, můžu? Můžu máte ve? Ještě jsem tam nedojel. No já už jsem, no tak nic, tak nic, no, tak nepřijedu garáži, ne? Jako se vá ta pesnička, kdy dál někdo donej. Zombie Apocalypse je to songa, okej? Ty nepůjdeš, GTAčko? Tak nechce se mi přihlasovat na stům. Ahoj, jasný, jasný, chlapci, jasný. Kokotko, nevydaný kořen, chylmo, nevydaný kořen. Bráško, jestli nevydaný kořen, tak ho zdravím, jelikož dal donej, tak to asi bude von. Motebe, to je pěkná chára. Že jo, je to takový růžový, no, hezký, no. Konečně vypadáš jak postih, to úplně k tobě sedne. Dejzre, pojď sem. Ne. Já jsem tě minul, Dejzre. Dávám ti a vole tě to zabi... Ne. On super. Ne, tady je low PC. Další, nevídaný kořen, 33 korun, jdeme hype 1000 lidí. Pome, hype 1000 lidí a hype pro kořena, pojďte hype pro kořena do chatu. Díky mu další 33 korun, kořené. A, kožen. Kožen. Si, prodejší nový hlas. Kdo to je kožen? Joj, kořen, to je jedno. Kdo to je kožen? Lebo aj Danimu něco přispíval, věš. Jakýmu Danimu? Daný Style. Že díky no, kořené, když... Už jsem tady! Tak je, moc taky. Mori přijel! Nazdar! Kámo, Mori, ty jsi fakt idiot. Ty jsi idiot, Mori, ty jsi idiot. Fakt, já tě zabiju já tohle. Já jsem ničitel, já jsem... A už měl tank. Mori, já tě... Ústup. Já jsem jak Iron Man, kámo, chápeš? Okay, hej, kámo. Čau tě. Čau. Čau. Hej, Mori. Já jsem jak Iron Man. Dáme... Iron Man. Hej, Mori. No. Klid, ok, další donate, 0,39 od Hasik 10. Ahoj Mateme, tady máš donate, tak pozdravuj Days Ramona a to ten druhý, co s tebou hraje. Co prosím? To je Mori z kanálu Morves, pokud ho nedostáte, určitě můžete hodit odběr. Guys, pojďme hypnout 1000 lidí, už je tady skoro 1000 lidí, je tady 960. Guys, zabít Matema. Mori, proč jde do toho tak kuda z toho, by nemá vejfu, nebo to je Mori, já tě musím tady zasedit trošičku, jo. My se tady. Mori, počkej, proč jde do toho nastoupit, do toho tanku? Ten tank nemá vejfuk nahoře. Chlapci, když tě bouchlej, vole. Aha, to není já mám vejfuk, hlavní slovo, to je ten, okay? Jak tomu říkám. Takže když já mluvím, tak vy mluvit nebudete, dobře? Jenom dobře. Aby se to teď nějak trošičku to... Hej, Mori, aby jsem tě tady trošičku to, jo? Mori, my se tady nezabijeme kvůli tomu, že se snažíme někam dostat, dobře? Jenom pro info, takže prosím nezabij už ty lidi, ok? Dobře. Prosím. Koho? Lidi, nikoho tady nezabij. Ne, nikoho nezabij, nikoho. Tady vůbec. Hej, a vo mě ta paní zajela, můžu ji zabít? Ne. A tady ten nemůžeš nikoho zabít. Ten čurák! No tak toho zabiju. Nemůžeš nikoho zabít. Jdeme na Mount Chiliard teda, jo? Dobře, jdeme. Dobře, mám odběr u Moriho. Dobře, tak. A auto. No auto. Já jsem dal do a neukázal se to, tak to mě mrzí. Au! Půjčte mě někdo, já chci řídit, půjčte mě někdo auto. Svině. Nebo motorku. Mora se má nejlepší videa, přesně má nejlepší videa. A kámo, guys, jedeme na Mount Chiliard, ok? A pome. A počkej. Tak, a jedeme. Hej, ale já potřebuji auto. Hej. Guys, a počkej, jaký byl plán, Dizre?
No, půjde taky jo, počkej, přece. Ne, já mám teďka, já jedu pro auto a kámo, všichni se naskládáme do jednoho auta a pojedeme na Mount Chiliad a potom všichni se skákáme, ok, dolů? Takže platí, takže prostě, hey guys, dojete normálně na Mount Chiliad a tamto. Autobus, ne, tady taky dobrý auto, víš? Autobus! Mount Chiliad, běžte na Mount Chiliad, hej? A my vás tam nabereme autem a zkusíme dosjet, kámo, a dáme si takovou hru, že kdo to sjede, teda kdo to přežije v tom autě, tak vyhrál, guys, ok? Kdo vyhraje, by the way, guys, co vyhraje? Hej, nevíte, guys, povedlo se mi, kamo, si na zádech, kdybyste se ptali, že sedím jak idiot teďka, tak, hej, nepište to tam, jo, že sedím jak idiot, další dvě. Mě zabije ty Moryho komentáře, prej. Kdybyste se divili, že sedím jak idiot a Mory, ne, to je v pohodě. Brm, díky Kořene za další 50 korun. Kořene, ty seš idiot. Tak to dva tomu nemoc, ty. Díky moc za další 50 korun. Haj pro Kořena do chatu. Guys, Matome, ty už si dlouho nekašlal. Tady do prdne. Hej, kámo. Já tady naberu auto. Matome, a jedeme na Mount Chiliad. A hej, mlč chvilku, kurva už. Tak. Promiň. Jedeme na Mount Chiliad a všichni nasedeme do toho auta. A prostě kdo to v tom přežije, tak to. Jsem tady utlačovaný, prosím přejďte pro mě. Zombie apocalypse. A další, Ondry. Pamatuj si na ten prank call na Dejzra, hashtag hype. Díky moc další 30 korun. Pamatuj si na ten do... Na ten od Dejzra. To je taky zaprdanej děv, to není možné. No. Je všichni dislike. Já bych udělal prank call, kdybych neměl neustále pryč. Neříkou, my tě, Dejzra, a další. 073, pozdravuj do streamu, tady máš pro mě. Díky moc za další donate. Tak pozdravu do streamu, hej. Ježi, ten je tak zapredanej, to není možný. Tak, chlapci. Hej, druhu, já nenutím ty lidi, to donate. Jo, jo, úplně, jo, jasně. Ten tak. Streamem. Doufám, že tak dostanou 1000 kočo. Jo, doufám, že tak dostanou 1000 kočo. Kamu, no, víš co, počkej, ne, počkej, musíme si tady zahrát na někoho. Hej, počkej, zahrajeme si tady na něj, zahrajeme si na jednu osobu, jo. Kamu, počkej. Dlouho nikdo nedal donate. Pojďte dát donate, nikdo dlouho nedal donate. Pojďte dát donate, hodně donateu dejte. Jo a jako, jo, no. Jak, nedám, no, počkejte. Jako, já jsem jmenuji tvoje crew, jmenuji se Studiemu TV. Další donate, hej pas Mate, přijdej si mě na social clubu, aby jsem si s tebou mohl zahrát. Přidej se ty do crew, Studiemu TV si vyhledej, je to jediná crew, která je Studiemu TV. Je tam napsán i popisek, všechny ostatní jsou fake, ok? Musíš takhle. No já teďka dělám, teďka challenge s trikama, jo, a pokud jakoby pošlete donate, tak si obleču další triko, jo? Kámo, ne, ne, kámo, po mě do policajti, ne. Jo, takže prosím, jestli chcete fakt jako abych trpěl v challenge, tak mi třeba 1000 korun obleču dvě trika na jedno, jo? Ty jo, kámo, bracho! Ne, dobře, já počkej, tady to... Počkej, ale já chci tak nějaký, ne. Počkej. Jestli mi dáte 10 tisíc! Počkej, nebory, já jsem. Zabiju Matema. Jo, to kamon, je... Kamon, co je slyší? A další, nevydaný kořet, bez komentáře. Díky moc za další brzá korun a 0,39 donate, kup si na to rohlíky. A salám, díky moc. Kámo, vy to teď nějak hypíte ty donaty, guys, vy teď nějak moc hypíte ty donaty. Jak se na donate, popisku máš dva odkazy, kámo, můžou po mně přizvat ty policajti? Jau, já jsem se vyboural z vrtulníka. Guys, je tady 982 lidí, pojďte hypnout ten litr, hej, můžete do mě přizvat boura, prosím, pojedeme už na ten Mount Chiliad. No já se snažím tam dojet. Jenomže Mory teď furt kecá, vole, než já bych řekl, to, no a brzá tři, je to, no já se snažím teď dojet, do mě teď bouraj. Je to no jak Dazer, ta růžová. Ty donaty jdu dost neskoro. No trošičku, malinko. Dobře, tady guys je Mount Chiliad. By the way, už tam někdo je, dobře, jedem tam. Jedem tam guys. Máme to 7, to, je teď 992 lidí, pojďte to hypnu na ten litr. Pojďte guys, my to zvládnem. 994, jak se na to já můžem napojit? Joiní se do crew Studiemu TV a moje se joinout jakože na crew. Je tady už 20 lidí v té crew. Matěme, počkej mě do kolísává můj rotor. Rotor, končí. Kam mě někdo nasedl do toho? Stoj. Rotor končí, stoj, rotor. Počkej. A kde je rotor? Nad tebou. Přistávám. Ty jsi idiot. Ti idiot jsou lidi, zdraví všechny lidi, kteří jsou pokud seště dali odběr, či můžete dát odběr, pokud seště dali like, můžete dát like. 1012. Mory, pojď nasedni. Počkej. A kde seš? Eurotracku, počkej. Tady, nahoře. Eurotrack. A budeme počkej. S tím moc vádit. Ty jsi lidi, bračko. Počkej, au, nezajel. Budeme moc vádit, když dáte donate. Jau.
Protože Maten... Všechno jde na Dayzru počítač, kapa 1, 2, 3, nic nejde na Dayzru počítač. Jo, hajz jeden. Já už mám taky Eurotrack, můžu tak se dělej clickbaity, viď? Nezara Mulťák. Ahojky, Natálie Čermáková, čus. Ahoj, Mateme si bez, díky tomu boss. Čau, čau, čau. A poté... Počkej, moje tatra jde pomalu, moment. Guys, lidi poražte, co to je to za hudbu. Nevím, tady to, teďka se mi nechce koukat. Dobre, někdo joinul novou crew. Tak. Počkej, já tě nestíhám. Moje tatra... Vyboural se. Já jsem se převrátil. Sakr blé. Hezky. Hezky. 1052 lidí, zdraví všichni, kteří tady jsou. Ej, what's up? Pokud někdo chce dát donate, určitě v popisku je donate, můžete donatovat, můžete donatovat, bracho. Ej, zase Vetusino. Kámo, to není Vetus, to je Morvi. Teda Mori, ale nevadí. Skoro se trefil. Morvi. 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 Já musím něco pustit, počkej, vydrž. Počkej, já pauznu hudbu. Guys, víte, co já musím pustit? Další donate. Ondry. Tak dneska jedou hypeky brm. Díky Ondry další 30 korun. Bracho, ty vej, vy to tady jedete. Vy to jedete. Guys, pojďte. A pojďte hype Morves do chatu. A pojďte. Já nechci. Ne. Nebyli, tak nejsem světej, Morves. Best of best intro, guys, best mateme. Of best, a jako, a jako Dayzru nepůjde do chatu, mateme. Ano? Mateme. Můžeš zavřít prosím na chvilku pusu? Nezabij, nezabij lidi vám, fakt nezabij. Dayzru jako nepůjde do chatu, jo? Teďka, proč nemůžu zabít lidi? Ne, protože kam... Zabijení. No jasný, ale au. Tady, my se tady snažíme filmy, protože oni nás potom zabijí úplně bezdůvodně a my se potom nikam nedostaneme, chápu, pak jeden stream o tom, že to... To je ono! Ne, protože ty na YouTuber P strašně nadáváš. Díky. Ono, právě. My strašně nadáváme, ne, ne, kao, my nenadáváme, kurva do piči, jo, my nenadáváme, jo. A nebo fakt... chcete, aby jsme byli jak jeden nejmenovaný youtuber, hej, nemůžu hej, to. Ne, my kurva do piči budeme mluvit zprosti, jo, kurva, tak do hajzlu, jo, do piči, kurva, teda jo. Teda slušně, dej zra ty čuráku zajebaný, vole, mluv zprosti. Hej, držu už, jo, teda já chci mluvit slušně, takže do piči už buď fakt, teda, kurva, do pr, no, teda. Kurva do piči, vole, mluv zprosti, teda slušně. Další donate, hype Dayzru PC, díky za 0,40 euro. Bráško, díky moc, za další donatík. Tak. Už to jede, už to jede, už to jede. Už to jede, to tam, no tam jede už nějakou dobu, ale. Promiň. Kam je to trošku zase laguje FPSkově, ale to nevadí. To jsou moje lagy, guys, to není stream lagy, to jsou moje. Co je to tady za brikule? Ahoj, Daku, tohle to je, aha, jo vlastně, točíme GTAčku, my nehráme Minecraft, že vám nic neřekne, máte mu v retrospekt, nevadí. To... Další donate, 0,53, no ještě poslední donate, už povedz Dayzrovi, že ho milujem. Dayzru, on tě miluje, Rage Monkey. Kdo? Rage Monkey. Kdo to je? Rage Monkey, typek, ne? Který je tady, Rage Monkey přece. Kdo to je? No, Rage Monkey. Jaký typek. A Dayzru, my jedeme na ten Mount Chiliard. A no jedeme ho, no já jsem ty vole, já jsem o Mount Chiliard vole tady 6 mil. Počkej, kde seš? Já tě vezmu, když tak, kde seš? Ty, no kdy, no já jedu mini Cooperem. No já nevím, kde seš. Počkej, tady skočíme. Kamo, počkej. Já jsem teď ve městě ještě. Já tě mori hledal. Já jsem ve městě. A další donate. Ondry, tak já jsem neřekl, že jsi piča ty pičo, Dara 2017. Určitě si pamatuj, pamatuju si. Jsme ulici od sebe. Len má, počkej, Len má pozdrav, nič jiné. Zdravím Rožok s pomazánkou. Aha, čau. Čau, rohlíku s pomazánkou, čau, ahoj. Počkej, drž. Další donate, zkuste dát nějaké minihry races, nebo to. My budeme blbnout jenom v online, se na další 0,34. Guys. Ahoj, prosím ahoj, tě, Mori, nehybí se. Ahoj. Tady je Loizík. Ahoj. My dojedeme to. Guys. Jste dva v autě? A další 0,32, Tomas, zkuste dát nějaké minihry nebo races, další, kámo, what the fuck. Kámo, si poslal dvakrát donate. Kámo, díky moc za dvakrát donate, brácho. A. Kurde. Pojď, nastup ke mně, pojď. Můžu řídit? Ne, nemůžeš. No tak to nejde. Jak jsou v popisku ty top donatři? Do toho se bohužel budou počítat jenom lidi, kteří donatují přes PayPal, ok? Takže lidi, kteří donatují přes PayPal, tak mají tady tu výhodu, ok? Protože kdybych nechytal všechny SMS, tak to nestíhám prostě, ok? Prosím. Já je kámo zeslavím oba dva, aby nebyli slyšet. Protože vole, já... Vole, mě překřikuju furt. Jak idioti. Jak mu mám jako nastavit, že to? Mori! Vehicle DOS, all. Pojď si vám jméno Ela, jo, je to pojď. Imor? Brácho, zkuste si nějak dostat.
Můžete se nějak sakra dostat na ten Mount Chiliad. Už by to mohlo jít, jo? No my se tady patáme tady. Děkuju. No kam. Pojď, a pozrač, ty to? Jo, a pozrač to na mapě. Jo. Tady. Tak, tři autíci na výletě. Kámo, jenom já jsem sám na výletě a oni jsou tři, protože oni jsou, teda oni jsou dva. Ty jsi označil, musíš dát to, protože jsou označil, idioti a neuměj dojet na Mount Chiliad, protože to jsou dementi, chápeš? Hej, tak no je pryč, tak to označ, co už přehnal, promiň, ale jako ty omezování svobod a práv, tam takže odstavec 50. Kámo, 10 km a jsme tam, jo, dobrý, za chvilku jsme tam. Ahoj Temi, čau Temi, čus Temi, Temiáši, ahoj. Hej Dezre, jako... Pustí písničky, ty tady hrajou písničky do prdele. Hej Mori, dneska ke mi do řeči, fakt for real. Já jsem mluvil první. Ne, ale já mám si první slovo, protože mi patří stream. No já jsem tady pozvaný, takže jako Tak příště pozvaný nebude. Dobře, jak chceš. Bude válka. Bude válka. To bude vojna. Do videa mě nepozve, vole, ale do streamu se mi všere, vole, zmrda, že teď dělá bordel, kokot. Jo? Dobře. Hudba hraje v pozadí, tak já nevím, prej týbe, pust hudbu do pozadí. Tak si ji pust sám, nebo te, ne? Nebo tam někdo ji psal. Tak si ji pust sám. Jsem se před chvilkou koukal na chat, tak tam někdo psal, tak uzapni to GTAčko. Hej Dejzre, vystup, já budu žít. Ne, já budu žít. Mě zdravím Sogimak, čau čau. Hej, Mateme, Mateme, normálně, hej, dělá já, si prdě. Já řídím, ne. Pomezme, každej patí, každej sloup, každý auto, co vidí. Žádné písničky jako neslyším, jeď. Bracho, tak já klidně zesílim, bracho, není s tím problém, ne, jo? Ale oni nehraje. Ne, to už je moc na láskama. Když prosím tě, já to hej, tak, to je naschvál, chápeš? Jo, jasně, aha, jo, to je na test jako podvozku, jo? Kouk, já tady, ale tady bude skokánek za chvilku, takže jo, to vím, to je, tak šlápni na Včko. Nehraj fakt, ne, my nehrajem, fakt nehrajem GTAčko teďka. Kde je? Ne, nehrajem. Kolko bude stream? Dokud mi nevybuchnul nervy z toho Morio, který tady vole řve jak idiot furt. Ze kterým mě bolí hlava už. Nelži. Zasraná auna. Nelži. Hej, turista. Ej, sorry. Jsem nechtěl. Ty vole, viděl. Vita nejde slyšet. Kámo, vyskup. Hej, počkej, Dejzre. Dejzre, prosím tě, řekni mu něco na to. Vy to, mluv už. Jo no. Volaj ma Martina, nie som chlapec, neboj Dejzre. Ne, hej Martina, hej Martin, máš tady pozdraví Martinu, Dejzre. 0,40, donej, díky moc. Zdravím Martinu, 0,40. Ne, 0,40 to je jako donej. Mně donej si 0,40, nějaký donej, dobré. Pozdravuj Dejra a mu jídlo. Jo, budu pozdravit, díky. Mori ho nikdo nezdraví, chudák. Mori nikoho nezajímá, protože to je jenom ten kurdi, ten zlý. Zmrde. Getrek. Ne. No. A je to na salámu. Já se kutálím dolů trošku. Já jsem kouká, tak se kutálíš. Další donej, Ondry. Pojďte rád na stream, alespoň 2000 lajků. O, můžete zkusit dát lajky, díky moc další 30 korun. Hej, děláš si srandu. Já jsem žochnul až dolů. Denny Skills? Kámo, tady Denny? Cože? Dennis Penis? No je Denny na streamu asi. Kouk, jak skočíme? Mary, další dodej. Tady mají se dodej, zdravím Dejzra, čau, Hasik 10, čau, čau. Takže Dejzra je pozdrav ho. Koho? Hasik.cz. Hasik? Hasič? Hasič.cz? Jo, Hasič.cz. Čau, Hasič. Uhas, mi žízeň. To byl trapný joke, co? Ahoj hasiči. Jak se hasí? Dejzr býval taky hasič, no. Za svých mladých let. Pak ho vyhodili, že byl neschopný. Jde Zoro 13krát jíst na Mount Chiliad, keď jsem tam došel, tak až potom jsem zdochol. Kámo, to nezávidím úplně. Když je tady 1160, to je, prostě neskočí. Další donate, Todd Bro Trains, Mori, běž se léčit a jinak zdravím na stream. Mori? Já jsem smutný. Mori je furt kouká v autě těma svýma stromýma brýlema. Že jo. Já mám oči za 70 000 a brýle za 20. No my už budeme za chvilku na Mount Chilius. Já taky. No, Chilius. Ježíš, ale když bude trefil každý kamen.
Kamo, a ten Denis Skills, to je Denis Style nebo není? Já si nejsem jistý, jestli to je on nebo ne. Asi ne. Ježiš, co děláš? Vole, čekej, nemluv do toho mě. Do prčí, dobře, mě tady znervozňuješ. Jinak bych jel krásně. No Mora vcípni, ne, nebuďte zlý na Moriho. Mori je idiot, ale to všichni ví, tak mu to nedávejte najevo. Mě zase říkáš, že jsem piča. Mě zase říkáš, že jsem retard nebo piča, to hele, máme to podobný. Mladé mami zase říkáš, že je moula. Moula. Pomocte mi někdo. Neboj Mori, já tě mám ráda, díky. Chlapci. Dobrý. Chlapci moji ušatí, dobrý den. Jej, promiň, ne, promiň. To jsem nechtěl, já jsem tě nechtěl přejet. Já jsem potřeboval nějak dostat. Guys, ne, dobrý. Dejzre, jsme tady. Nenávidím. Všichni si nalezte na tu korbu, guys, asi jedeme to. Guys, a kdo to přežije, tak je největší na boss. Na Matehovi, záda, počkej, korba. Ještě tam nejsme, počkej na nás. No však čekám, já mezi budu chvilku čet, můžete napsat, co chcete. Nakolik jede Dejzre FPS, teda GTA 5, FPS, tak 20, 30 si myslím, že mu to jede. Že jo, Dejzre? 30, 40 a ne 20, nemusí změnit dělat socku. To je 30, 40, dobře, promiň. Já jsem jít nepřipomím, já totiž nevím, kde je motoklub. Bacha, turista! Žádný motoklub, Social Club. Už není. Čus, Jepus, zdravím Monika Karásková, čus. Půjdeš na YouTubering, hele, nepůjdu na YouTubering. A jsme přemýšleli o tom, že jsme šli. Dejzre, tobě neříkej, že jsi piča, ale loupíš. Haha, strašně, máte nevětší lásky, vole, ban hnedka, kdybych teďka měl podajnout toho, tak jim banu. Ne, ty jsi Dejzre, fakt blbec, tak je, proč do toho dupeš, ty do toho auta? Kvůli tebe kloužem, tak... Dejzre, tak už nasedejte. Dobrý, chlapci a děvčata, zdravím Defry, čau. Pozdrav mě, prosím, zdravím Lukáš Vystavěl, čau, pozdrav mě KJP, ahoj. Díky za další donate, no než už jdem pryč, majte se lásky. Čau, Rage Monkey, čau, Martino, čau. Hele, Matem, jak se máš, mám se skvěle. Kolik máš bitrate, asi nevím, kolik mám bitrate, asi nemoc dobrý. Neby mi to lagovalo. Zdravím kamu. Moriho a miluju ho. Hasič 10. Matem, když jste viděl, tak jsi se posral svíky. Dejzre má 100x lepší PC než já, přesně tak. Z tebe řekni to všem, Mateme. Jsme best prey, guys. Čau, Morvesi, jak je Vetusovi, ahoj. Ještě už ten chat jede. Striptease klub. Ne, do striptease klubu nemůžeme, dostaneme zlutý zpeněžení, to nemůžeme. Už jste tady? To je hajzle, já mám jako jít pěšky, nejdu s tebou. Už jste dojeli? Ne, ne, on mě vyhodil z auta. Schodil, ne, a já buď ticho, protože on mě znervoznil, jasný, no, buď ticho, určitě, díky týpku, se projedu. Nazdar šéfe, pozdravuj Dejzra toho parka, díky za dalších 30 korun, Ady, za první 30 korun, díky moc, Ady, za 30 korun, za další donatíček, tady bomba, zase tady to jede, ten donate. Kdo stříhá videa na kanále Morves? Vetus, že Morine. Teďka, ale Mori Vetus, bude stříhat taky. Vetus. Protože je to tak dobrý, že? Ano. Tak. Já čekám zatím, než dojede Dejzra a Mori a myslím si jdeme číst chat, bráškové. Hey girl, do you feel me? Co? jsi super youtuber, díky moc. Bráško, hej, ale ten, jako to CSko, teda. No, CSko. Už zase. Je další donate od Marzio. Hej Mateme, musíš si ma potvrdit social clube, lebo to nejde. Ne, žento, ty se musíš joinout do té Studio Moon TV crew, já to tam potvrdit nemusím. Hej, je tam 81 lidí a já jsem, nic ne to. Další den myslel jsem, že zdochne. Proč já kurva! Mori, a víš se prdel, já letím nahoru letajícím autem, čau. Guys, tady máte, já vám tady zaspamuju tu Rockstar Games, prosím. Tady se musíte joinout, abyste se nás mohli připojit, dobře? Tady to. Dobře? Tohle musíte. Dobré, krásný, díky. Že já jsem dřív tady nahoře než ty. Sorry, že jsem dal dva, zdravím tebe i Dejzra. Ne, v pohodě, kámo, nevadí mi to. Už jste tam? Nalezli? Já už tady, no Dejzra tady ještě není. Nebudu tam každou chvíli. Pojďte, nalezte si do toho auta a jdeme. Kam asi jedeme Mount Chiliard. Počkej ještě. A kdo sám udrží, bude největší boss. Tak. V hodě. Tak, pozdrav mě, please, zdravím někoho, kdo tady to napsal, jsem než... Vystup! Ne, nechybej. Ať vystoupí, já tam si chci sednout. Nechybej. Vystup. Ihned. Já se střelím. Ne, nech ho bejt. Jak se mluví do večetu? Enkem. Já ho možná že play. Dejzre, už jsi tady? No jsem. Já zavítáme tu turistku. Ale kloužu.
Další to nejde. Dobrý den, paní Adizer, spam do chatu Mori, neplač. Díky za 0,40 euro, díky za 3,40 korun, ať Dazer řekne neď něco vtipného nejvíc krví. I hned si vystup, nebo tě zabiju. Hodnej. LOL, jak jsi vystoupil? pozdravuj Vetusáka, Mori, prej máš. Pozdravuj Vetusáka. Dobré, seš tady Dazer už? Dazer, nasedni si, já jdu bez tebe. Počkej. Jinak. No jak je tady to množství lidí, jak jsme to z ruchu seka. Ne, máte ve ty vole, tak... jak odlítl? Viděl jsi to? Musíš chvilku počkat, já si stoupnu zase nahoru na kabinu, ok? Dobře. Kámo, ohoj, ty donej, tak já zdravím teda... Hej, kámo, můžu teď všechny odbouchnout. Kámo, nečetl jsem to, ale díky moc za další donate, krácho. A jedem. Já to vůbec nestíhám ty donaty, tyjo. Jak se dřepnu? Zdarlo. Kámo, guys! No, ježiš, kam letěl! Kámo, mě týpek! Počkej, guys, počkej, drž. Kámo, mě nějaký týpek poslal na PayPal jen tak 4 eura. No. Kámo, díky mám za 4 eura. Počkej, takže jedem. Guys, držte se, všichni. Čekej, mě týpek odstřelil, vole, od toho. Zestřelil, vole, dal mě headkuť, prát. Aaaa! Můžeme jet? Lizer, jedem. Čekej. Tak nasední. A já za to nemůžu, že mě týpek odstřelil, bys mě vnímal, tak to víš. Ještě jeden tam je za náma, počkej. Ještě jeden tam je za náma. Počkej, jde. Nemůžu čekat na dalšího. Kámo, ty týci padají hnedka. Počkej. Já se prostě v jednu chvilku rozjedu. A kdo prostě vypadne, ještě ne, smůlu. Ještě ne. Nezabijte se. Ještě ne. Už můžu, tak, prosím. Asfalt 8, ne, to je ta pětka. Dobrý, jedem. A kdo se nám udrží, je nejlepší boss. Ty vole, tady si vypadat. Já si tu jdu se skočit parákem, co jsi? Ježiš, to je řidič, tohle to. Ježiš, Mara, jste jak Dazer. Ne, to jsem posral, tohle. Kámo, to byl fail, on tam nikdo není. Preže, nikoho nezabíjej. Jo, jasně, a Matem všechny zabil teď, no jasný. A mě to zakazuje. Ale já to nechtěl. Kámo, jsi debilší fail. Ahoj Mary, čau. Čau Ves, pozdrav svoji mamku a řekni Dazerovi, že má malý pipí. Haha, ahoj Oli, prej fake Oli. Ahoj Oli. Já tě nenávidím. Mori, fakt tě nenávidím, běž do prdele, jo? Běž do hajzlu, jo? Kde seš ty suko ruská? Nebudeš mě zavidět, zabij. Ne, já se kutálej dolů! Mori je debil a Vetus kreten. Kdyby to nebyli, tak nejsem světej. Dej mat. Ach jo. Ne, padám dolů, ne. Takže tady týpek si dá reklamu, zadní nám timeout, příště to bude perma, ok? Tak, dočas se zablokovat. Teď? Jak se jmenuje ta pěstička z Gimrova intra? Hele, nemám sebe menší tušení. Matem, já se 13.12, zdravím všichni, tady jsou. Díky moc za další donate, super stream Matem 0.40 od Midas Masny. Díky moc. Ty zmrde, kde jsi? Počkej, tady je nějaký týpek. Počkej, pojď typku, Typku, můžeš přestat střílet? Tak Mary, můžeš toko? Prosím přestat zabít. Tam byl ty, aha. Ale nezabij nikoho. Nikoho nezabij. Ty jsi zabil pak před chvilkou všechny. Ale já jsem nechtěl je zabít, ale. Ty zabít zabít. Můžeš přestat? For real, my vole, protože oni chápeš, že nám budou zabíjet taky. Chápeš? No oni teďka zabíjej, No a hádej kvůli komu jedinýmu. Kvůli kretenovi, který tady musí všechny zabít. Omluvil se ti, vole. Triggered jsem normálně. Ban všechny, prosím, normálně. Prosím, přesně ten něční strážet, prosím. Já bych rád si nasel do auta a odvez mě někam pryč. Guys, nebudeme se srážet, jsme hodní lidé. Já nemůžu vyrazit z toho auta. Tak čau. Myslím, že i trochu rozumní. A bude záznam. Guys, bude záznam. Určitě bude záznam. Necháme záznam. Tak, a zase někdo srazil. Guys, prosím. Kdy bude další stream? Guys, proč se ptáte, kdy bude další stream, když je teďka stream? Guys, prosím.
co je donate? Donate je, kámo, že ti někdo pošle peníze. Kámo, nezabij mě. Donate to takové to kýdlu. O to jsem přišla, hej, přišla si o to, jak se mi povedlo zabít úplně všechny lidi, jenom tím, že jsme sjížděli, mám čiliard. Kaž, jdeme na ten vlak? Jdeme na ten vlak? Jo, jdeme, tak já letím rychle. Kámo, ale já si k tomu nemůžu na... Dobré. Týpku, můžeš přestat do mě střívat? Dobré, jeď, a nabod. Teda, hodnej kluku. Ne, nenadávej, dej zre. No, ale mě ne, to trikluje, jo. Já nechci letět, počkej. Dobrý, tak se nenapadne. Ať prvé do mě nestříli, jo? Vy jste dobrý, no. Já jsem zakop. Já jsem prostě... Kamu... Já tě viděl, já tě viděl. Týpku, můžeš do mě přestat střílit už? Voice chat, kde se mluví, Já ho nemám na sedu. Kde máš vyplý určitě. Další donate, mateme, pošlu klidně 500 000 korun jen, abych mohl chodit s vámi na TS. 20. Je další donate. Kde jste všichni, my jsme na vlaku. Jste na vlaku? No. Teď nejste na vlaku. Jsme na vlaku. Dva. Já si jdu vzít vrtulník. Tak jo, jo, hej, kam oni fakt jedou na vlaku. Počkej, kam, tak jdeme na vlak. Hej, ale... Kamu, jdeme na vlak a challenge bude získat 5 hvězdíček, dobře? Ale počkej. Na tom vlaku se to strašně dobře získalo. Dobře. Mori, nezabij už nikoho, prosím, dobře? Prosím tě o to. Dobře, vychilloval. Ale ty nejsi na vlaku. Já? Zdravím David Suchanek, čo, čo? Můžeš přestat už normálně, zastřelu. Kámo, furt nějaký zabij týpek. Ten samej? Smitný. Jo. Dobrý, já ho kiknu. Vydrž. By day, takhle to bude dopadat, když budete furt zabíjet, ok? A Mori, to vrátil to platí potom taky, dobře? To není pravda. Tady si dám manage crew, jo? A smitník, kámo, jdu najít, jo? A také to budeme dělat, aby tady byla hezká komunita, dobře? Smitník a kámo, ban, čau. Já teďka jedu rychle proto, lidi nebudeme se nějak provokovat, jo? Já mám vrtulník, chceš vzít? Pojďte, guys, pojďte všichni teďka nastoupit na ten vlak. Další, Dark, vole, Toxus, vole, ti taky dám asi, vole, Toxus jednu, ale na čelo. Ty vzít mám vrtulník, kde seš? No, tady, ty jo, ježišmarja, tak nenávidím další tady donate, to. Mateme, jel bys někdy dolou? Hej, já jsem byl v Lounech docela jako nedávno. Jsem tam byl u kamaráda, jsme tam točili tu ochutnávku. Tak, chlapci můj všetí. Musíme rychle dohonit ten vlak, jestli teda ještě někdo na něm je. Je někdo ještě? Kde seš? Sedí ještě někdo v tom vlaku? Jo, sedí tam týpek. Dobře, jedem za ním. Ne, protože já si jdu pro auto lepší. Musím dohnat tento, já jdu dohnat ten vlak a nastoupit. Já si jdu pro auto a... Tak, mechanik... A guys, fakt se nebudeme zavět, jo? Jo, ne, už se nezabijeme, protože... Hej, fakt to je... Já to bordel. Každýho bude zabírat, budu banovat tady už taky. Když mě dohoní... Tak kde seš, ale? No jedu prostě podal kolej za tím vlakem. Aha, já si myslím, no tak já tady hledám furt nahoře, kde seš. Dobré, zahrajte si Minecraft. Kamo, je to GTA stream, brácho. Kde auto? A guys, fakt nevím, prosím, nezabijejte, okej? Okay? Nezabijejte. Snažím, máme teďka společný úkol. A to dostat se... Kámo! Jaký kretén tady musí prostě najet do mě? Vole, kreténe! Dement, vole! Táhni do piče! Vysmáhni, vole, odsaď. Vysmáhni odsaď, vole. Smrde. Řekl se to několikrát na tom streamu, že to, že prostě Dark se nebudeme Toxus, zabijet. Vole, čau. Ten mě taky zabil několikrát, toho vole rovnou vole odpa- no jaká jsem omylem odpadl vole milion dalších lidí. Jak jsi to ukázal v chatu, ne? To se rage, vole. Sorry. Dark Toxus, ban, čau. Taser, čau. Kámo, to si děláš, protože já jsem ban, už byl na tom vlaku, ale já jsem zapadl tady na most. Prosím tě, skoč pro mě, Mori, můj hrdino, pojď pro mě. Dáš mi pusu? Jo. Já ti věřím, že jsi rychlý, no musím si vaje pro nový auto dojít, protože kvůli tomuhle dementovi, ty jsem to musel to. Matem ti taky dá pusu, když mu ho zachráním. Musím ho zachránit, tak je zachránář. Matem, jak se jich zachrání jako zachránář? Uděláme youtuberský vrtulník. Jo, kámo, Jo. Youtuberský vrtulník. Kámo, tady nechám přistát vrtulník, vole, k zemi, úplně mega rychle. Kde seš? Mateme, kde seš? Jdeme udělat youtuberský vrtulník. Ne, nemusíme nastoupit na vlak, musíme nastoupit na vlak. Jdem na vlak, pojďte na vlak, guys.
Jdeme na vlak. Všichni, vy co jste na tom vlaku, na něm zůstaňte, protože ten vlak se nedespawne a bude tam furt. Přesně tak. Takže... Všichni se dostaňte na vlak, jsem ve vlaku, Game Master, OK. Dobré, jedem tam. Jdeme doho na vlak. Prečo nehraje Atak? Protože Atak... Nebo... No, to je jedno. Čau! Matemeč, chcíš... Pojď, nechci nabrat, ne, já pojedu. Tak to otoče, jdeme na youtuberský vlak. Nevím, kde jste idioti. Jak se jmeneš na Steam More? Jmenuji se tam Matem, wow. Můžeš donatovat skiny, brácho. Ale my jsme youtuberi, ne? Tak to se jdete. Nenávidím Fňafta. Mám u tebe odběr na mobilu, na tabletu, na notebooku i na počítači. Díky moc, jestli nemáš na jeden účet, jo? Kamo, hej, Dejzre. Já mám taky u tebe odběr na mobilu, na počítači a všude, víš? Protože já tam jsem všude přihlášený za jeden účet, víš? Docela jako rebel, víš? Hej, zvedej to trochu, ať se, vole, nevybouráme. Kámo, já jsem ten nejlepší vrtulník, tady vědět. Kolik jdeš spát, kámo? Teda vrtulník, řidič. Až se budeme ještě na něco do školy, se musím dělat. Už za chvilku tam u toho budem. Nestřílej. Sorry, já jsem nemal srát za typku, sorry. Jsem trošku kámo, jsi moc nízko. Nejsem. No další týpek našel tu crew, vidíte, že se to dá najít, prostě když se lognete do Studium TV, předběhni, není problém. Předběhni, na to a normálně to předběhni. Třeba jeď až k tomu jednomu mostu a tam to někde zaparkuj. Máte jeď ponožky? Dál, ještě dál, hey guys, a počkáme na něj. Máte ponožky? Ještě kousek a tady to někdo za... Počkej, tady to nebudu předparkovat, já tam někam na rovinku tady. Kámo, chápeš, že pomědou policajti za to, že oni do mě nabourali? Jo, to je normální getáčku. No, tady zastav. jak jsem dal hubu. Jak vyskočil. Rychle, policajti, a ten vlak jede rychlej, policajti. Ne. Musíme se někam dostat, guys, fakt jako, chtělo by to, guys, trošičku ten stream vychillujeme, je 9, takže musíme to trošku vychillovat, guys. Mari, oni jdou za mnou, policajti, rychle. Jdeme na ten vlak. Nějakému běžím, já běžím na ty pek, tyba, ten policajt. Mě teď zajede. Mě teď všichni ignorujou, mě to nemá rád. Mě teď zajede. Dobrý, žiju. Co tam? Vy jste na vlaku? Já taky. Jo, jsme tady. Čau. Nori, já kamu, tam plný, to je normální youtuberský vlak tohle. Youtuberský vlak, kam o český drah. Neverím. Dobrý, já tam jedu na ten vlak. Prdele. Kam? A už to neodbouchávej, ať někoho nezabiješ. To byl jeho problém, že by si sednul do mýho vrtulníku. Ty vole, já jsem zakoukl. Kamo, pojď do záru, pojdeme mamat Matemovi. Já bych rád, ale kamo, já jsem spadnul třeba. Stojí a Lagi, ne, já jsem jenom přepnul scénu teďka. Mně je 20, je mi 12, what the co? Tak kolik tě? už si vyber. Vyber si, choose quickly. Týpku. Beri, kdo ještě nedal like, určitě můžeš dát like. Týpku, jestli mě zabiješ, tak normálně tě už zbiju. Tak, pojďte ještě dal like, pojďte hypnout 1750 lajků, já vím, že to dáme, jen asi 1200 určitě ze všichni nedonosu like. Já zabiju, mám ho zabít? No, počkej, dobrý. Češkově a zajtra škola, no jako, já chodím docela v pohodě. Jdu do posledního vagónu. Já chodím rád do školy, ve škole to v pohodě teďka. Co se stalo? Kámo, ten týpek už mě fakt jako štve, normálně ho zastřelil vlastně. Jaký je tvůj crew, Matem? Už jsem to říkal asi milionkrát, Studio Moon TV je to crew. Tak já jsem zvědavý, jak je Matem daleko, počkej, já čeknu mapu. Jde Matem? Ne, to není Matem. Matem je kde? Já jdu za vlakem. Už letí, hele, už je tady, hele. To je takový chlík, jeden. Čau Matem. Ahoj, Mori, koukej. Tamhle Matem někde. Tamhle Matem. No tamhle. Ne, fuj ti ne, koukej, to jsi také. Ne, koukej. Ne, fuj ti ne. Ahoj chlapci, jak se máte? Zabij mě, jak se máte, chlapci, a my si jdeme získat 5 hvězdiček. Matem! Ale počkej, ještě musíme počkat na tu dobrou oblast. A poté nikdo se nezabíjejte, ok? A guys, prosím, a jdeme udělat 5 hvězdiček. Ale tady címa automaty, vole. Kamo, typku! Jeď! Získávejte si hvězdičky, pojďte. A teďka hype, 5 hvězdiček. Já nejsem na vlaku, ne, ty jsi... Kamo, týpek mě srazil, vole, tak jsi debil? Au. Lidi, nesrážíte se, fakt. Hranická hvězdičky, guys, pojďte. Ne. Hoj, kulici, ahoj, Mia the Skeleton, čus. Ahoj.
A my si jdeme získat hvězdičky, my jdeme získat 5 hvězdiček. Vlak zastavil, dělejte, vlak zastavil, dělej, Lizre. Jo, jedu, ty typek. Mu napíšu, na vlak, rychle. Musíme někoho zabít, aby jsme měli hvězdičky. Guys, takhle to nikdo nedá, Ako se volá song, nevím, já se teďka nemůžu kouknout. Já vám to lagne stream. Tak je typku. Mejt vám, abych ale nelezl před ránu, dobře? Protože každý, kdo mi leze před ránu, tak je mrtvej, bohužel. Dobře? A ty mi teď nestřílej, to jsem já. Nestřílim. Aha, dement. Kamo, typku, nelítejte převrat... tady s těma, vole, dementníma posran... What? Týpku, dělej, dožen ten vlak, dožen je rychle ten vlak. Já jsem mrtvej. A jeď nahoru. Kde jste? Týpku, dožen ten vlak, pojď. Ne jako hype 5 hvězdiček, jako v chatu. To myslíte, hej, jako to? Hej, kámo, bude mi ten Fibs furt zabíjet, tak čurák. No, já taky seru. Seru, vole, takhle to, že když zabijet. Ach jo. Fuck, guys, nezabijejte. Pojď přežeň ten vlak. Guys, prosím, přištěňte se už prosím zabijet, prosím. A jdeme konečně, prosím. Musíš ho přijde nehnat dopředu, týpku, dělej. Hej. Když tak a vyjedete na jiný koleji. 17 200 lidí. Musíme to zvládnout, musíme udělat to, co děláme obvykle, Dejzre. Jdeme na holky. Jeď. Ne, nejdem na holky. Kurva. Dala jsem ti donate. Ej, já nevím, asi jo, jako jestli se neptáš, tak jako, já nevím, nic se došlo zatím. Dobrý, jsem na vlaku. Molly, kde jsi? No mě zabil nějaký fif, takže tam musím taky jet. No, jo a guys, fakt nezabijejte, fakt nezabijejte, je to úplně jako, akorát vy děláte tady to a prostě bude děláte to nudný, bordel a bude to se doprotávat furt. Bude to nudný v tom, že pak akorát tady budeme furt dělat to a nebude ta akce, to prostě na co chceme. Každý si vlezte v nějakém počtu do nějakého vagonu, nelezte už za náma. Už frčím. Přesně tak, hej, já už jedu za váma. Kamo, já už tady budu. Koukejte na mě, jak frčím. Já budu vepředu, jo? Brambora třeba Mori nebo má, ten bude vzadu, já budu vepředu. Z mojí. Počkejte. Mávejte, už jedu, mávejte. Mávejte, Nejzre. Ahoj. Standard. Čau, ahoj. Tamhle byl matem, tady. Nestřílejte. Hej, tak jdeme do piče. Už. Běži se střelil. Nikdo, volej, jenom mě tady dva dementi ve srazili autem. Kamo, mě tady někdo zastřelil. Guys, fuck. Guys, prosím, myslete, prosím. Já se snažím tam dostat, jo? Ale my se tam prostě nedostaneme, protože, vole, tady furt nějaký dement musí srážet s autem. Kurva, au. Hej, to jsou... Tmaně, my jsme trigger, hey. Kurva. Já už jsem rejček prase. Normálně moje po... Hej, jdi to... Ty mě pulzuje srdce. Mori, já tě vezmu. Pojď, Mori. Do. Hej, týpku, stůj. Bacha, týp. Bude za tebou. Bude, jedem. Jedem. Máme dvě jezdičky, ty vole, to je kára. Rodinná kára, ty. To je rodinná kára, kámo, jedem na výlet. Ne, pojď, jedem na výlet, pojď. Dohoníme vlak, který nám ujel ze stanice. 9 3/4. Já budu tam zaparkovat s tím ostatrekem. Kámo, co? Kámo, co to je? Hej, můžeš tě... Hej, debile, kámo, kdo to je? Kdo to je v tom autě? Já ho zjebu. Kde je v tom autě? Já ho zjebu. Jo, dobrý, Martin, dokoním. Něco. Na vlak, ty vole, tak jeď! No já bych rád jel, vole, kdyby nás někdo neblokoval. No ale to tady neblokoval. Týpek, vole, přede mnou, tenhle teda, ten co řídí to auto, já jsem v něm. Jeď přede mnou, pojď. Ty kámo, my se stěhujeme normálně na to. Já už jim přijedem, točíme. Ne bez domáče a pojedeme na vlaku. Jak teď tam ten pes nahoře, ne? Předjeď ten vlak. Dobrý, vystupujem. Ty vole, no to si dáš prdel. Jo, jsem tam, jsem tam. Jsem tady, yes. Kámo, já jsem vystoupil, vole, takže jsem skočil z mostu. Další donate. Ondry, no jo, Ondry odešel a donate je hype. Díky moc, Ondry, naši 30 korun, kámo. Ty teď blázen. Ty tady no, jedeš jak prase. Mám po srandě, ale mě to ujelo a nejsem jsem daleko od civilizace, protože vole, kdyby mě počkej, nějaký... Počkej, kde seš? Já jsem tady taky, počkej. Nejste to nahoru teďka vy, kde pojeli na tom mostě? Já jsem pod mostem. Jo, já tě tam pro tebe dojedu, já jsem... Hej, můžete mě prosím, že zablokovat, prosím. Ke mně, pojď, ke mně, jakoby, tady jsem nad tím mostem teď, přesně.
No jo, počkej. Jo, ty jdeš tam tudy, dobře, já tam k tobě zajdu. Guys, dobre, pak guys, nezabijejte. Jsme Plý. Na... Pojď. Co to je? Vlak. Dobře, pojď jsme na vlaku. Guys, a pojďte. Co teďka se udlat vše, hvězdičky, pět hvězdiček. Počíná duplikát, jakože jsme policajti. Jde rychle. Lagy, z nějaký důvodu. Protože víš do města, tak? Protože jsi městem, tak to. A to město je krátký, to hnedka jsme na venkově zas. Čekaj mori, ne, skržte sorry. Se. Musím a jedem. Jet. Musím jet. Hej, to laguje internet. Guys, můžete přestat? Můžeš... Já ti můžu dát donate v popisku, máš odkaz, se tam napsím velkým písmem donate, tak, vezmu. Tak. Já chytám už rage normálně, rage já taky, stále. Protože mi furt někdo, prosím, nelezte ale před mušku, dobře? Dobrý, kdo mi leze před mušku, zabijím. Dobrý, nereším. Mám tady ještě daný C4, já když tak ho odbouchnu a jízla. Zkus to mi jednou srčit, ty idiota. Policajti, ty pilní. Rychle na to, rychle na ten vlak, protože... Asi co dělám? A turbo jako nitro. Já jsem na 1131. Guys, to hypnem. Vidíš, jak to jako úplně jiskří? Já určitě ti donate. Pamatuji si na Rasmusa, pamatuju si na Rasmusa, Rasmus byl nejvíc týpet. Matovi, můžete dát lásky odběr, jestli chcete. Můžete dát lásky odběr, dej zdrovej, morve soáku. A napište do chatu hashtag ryb, ta piha. Ne, proč ryb piha? Kam já jsem si vydloubnul pihu, kámo. Takže si nejdejte, že jsem jako kreten, nepíši tam, že jsem jako kreten, prosím, jo. Počkej, ty si vydloubnul pihu, víš, jo, včera. Já vím. Ne, můžu dostat taky... infekci jak hovado. Omylem, ale. Víš, co jsem jednou udělal? Já jsem měl vystouplou pihu a žiletkou se zíbře, jo. Dejzer prostě zkoumal své tělo. Donásuji zase nikdo, nedásuji zase. Nebo jsem snědl srovou rybu. Kus mě zajet, ty čurák. Dejzer má zajímavý život. On už má dvě hvězdičky, nice. Tam, nasadejte ne. Všichni. Ty Dejzer, já tě zabiju, ty jsi chtouchnul. Guys. Proč nějaký Morfire, kikuju, čau. Hned, vykikovat hned z fleku. Dobrý, ale už na to serem tady na ten vlak. Už jsme se to snažili moc dlouho. Já už jsem na něm, takže jsem spokojený. No já ne. Já taky ne. Nebudu no řešit. Ne. Ať to bylo omylem nebo ne, prostě čau. Dobře. A nějaký týpe mi givuje money. Ne, negivuj mi ty peníze. Já nechci. Nech si je vole. Dobrý, já jsem ve městě, super. Ach, já jsem dával auto. Jsi dobrý youtuber, díky moc. Kamo, ale podle tvojej gramatiky nesuvím, že tě je víc jak 15 let. Od kolika teda rypiha, rypeha někdo napsal. Já umůžu. Další to nej... 39 euro. Dík Mateme, co pro nás děláš, pozdrav mě plz. Čau maso 300. Ty se OP. Já umřem. Máte je mýho kamaráda, nepřijdu jsem, sorry. Ondry, jsi jako kreten. Proč mám bouty? Vendeš, ahoj Mateme, užij si nový rok a tu máš na chleba. Bere, klikám na reklamy, díky moc, brácho, díky lidem, jako se ještě žiju. Tak jo, dobré. My kamarádi nebudeme. Jdeme. Dobré, já jsem sem dvoje vzít asi nějaký auto. Jako mi tady někdo něco odpaluje. Jedeme na vlak nebo ne? Počkej, já tě vezmu, počkej. Já mám auto, já mám dobré auto. Ne, já si vezmu svoje auto. Nejdem na vlak, nejdem na vlak. Ty jsi takový sra. Kam půjdem? Jdem na letiště si zít. Vaxidus, čau. Guys, fakt vás taky bude mano a můžete se za to jako sami, že to. A už nemáte možnost se nám budem připojit znova. Tak. Po banu už se nám nepřipojíte nikdy znova. Tak, mám tam někde to auto nebo ne? Nebo mi ho někdo rozmyslel? Takže si plně rozmyslete, co budete jako dělat. A mě tam někde to auto je. Jako před prověrkou. Pojď, já tě vezmu. Počkej, jo, přesně nevezmu, tak. Před prověrkou taky nemůžete použít hacky. Můžete. Kam mám tam někde to auto nebo já ne? Já ty lidi zabiju, ty vole, fakt. Dobře, laguje, kolik tady je lidí. No, nemám tady auto, protože ho nějaký debil zničil, že? Kde seš, Mori? Kde jde auto zrovna? Kde seš, Mori? Tady. Znáš mentá ataka? Jo. Koho? Kde seš? Menta ataka. Já tě vůbec nevidím. Já nevím, já tady běhám, někdy okolo tady běhám. To mě nic neříká. Ty seš to tady to? Tak já jsem před tebou teď. No, dobrý, čau. No. No já musím ho tady někde ukrát auto, protože mě zase nějaký... Sedi. Dobrý, jedem, jeď. Týpku, ne s tebou nejdu, to jsem zabíjal, čau. Zas? Pište nějaký úkol, který by se mohli tady udlat, něco. Co bychom tady mohli na tom streamu udělat? Nějaký cool, nějakou cool thing, hej, guys? Uděláme tady nějakou cool thing, ok? Pojďte, pište, guys. Kdy jdeš na očkování?
Kdybych měl jako jít na očkování, kámo. Kurva! Kámo, ty Rockstar servery jsou tak neskutečně zalagované. Jo, jsou. Další donate s náma, od Hasič 10, tak ahoj Mateme, Dejzre a Morvi, tohle je poslední donate za dnešek, musím jít spát, tak čau čau, díky moc. Morvi, to je název kanálu jako Studio Moon TV, tak mu neříká to Studio Moon TV. Studi. Vady, trošku nám odcházejí lidi, víš proč? Protože je pozdě. A proč teď děláme pičoviny, protože nás furt zabijí lidi. Moto Tuning Sraz, ne, moto už jsme dělali minule. Tuning Sraz. Hej kamo, já nevím, jak se dostat na letiště. Ukradněte tank. Teroristický útok, skoč z Mazebank, troll hráče, nabourej do dvojčat. Na Mazebank bychom se mohli podívat. Tuning Sraz, zničit vlak, to nejde. Tuning Sraz? Takže jsme skočili z té Mazebank? A pak dělali Tuning Sraz? No tak ale kde je Mazebank na mapě? Tak počkej, ještě ta největší budova, nevíš, to vám vidíš. No ale na mapě, vole, jako vidíš na mapě největší budovu. Je tam nějak označená. Hej Mori, dej prosím jít na letiště, jdem na letiště, jo? Jo, teď já díky moc za další donate, sorry, už len jedno. Díky moc za další 0,40 euro, díky moc, bráško. Lidi od... Na letiště, jo? Jedu na letiště. Tak, dokolika bude stream? Hele, dokud mě to bude bavit. Tady skáču ty komentáře, jede to hezky no. 5 hvězdiček, zkuste udělat 10 vs 10, ukradněte hydru, stunty. Dobre, já se zmu letadlo a skoučíme s tím Mazebank. To bude jako i první úkol, díky za další donate. Já bych rád! Ahoj Matej, posílám donate znova, chápeš chleba prostě best a máslo musíš vydělat, takže znovu donate, udlej vjezd na mám chilliard BMX, jak se jmenuješ na Rockstar Games. Matej, jak se jmenuje na Rockstar Games? Mazebank to je tam, jak Mateme bydlí. A další. Mateme, prosím, Mount Chilliard. Prosím, Dejzra řekne Mount Chilliard, pozvi mu na ataka. Nepozvu ani mu na ani ataka. Dobrý, jedeš prosím tě k tomu Mount Chilliard? Já teda, jedeš prosím tě na letiště, na letiště. Teď jedu na letiště, ne? Mám je taky na letiště? Jo. Okay, tak my se vezmeme helikoptéru a pojedeme na tu Mazebank. Jo, tak prosím, počkejte, mě to chvilku bude trápit, protože já jsem docela dalo. Youtuberský letadlo. Já tady zavolám vrtulník. Tak počkej, prosím, chvilku. Ahoj, šťastný nový rok, díky moc Ayla.cz, díky moc za další donate. Tak, bráško, počkej, jaký mám zavolat letadlo? Ten vrtulník, tu helikopteru luxusní, jak se můžeme s morima ožrat. To nemám. Vni. Ta je na jachtě. Aha, tak nic, tak zavolej takový to letadlo, takový to hezký, takový to huš. To nevím, jaký myslíš tím. Hej, kamo. Huš. Takový tak se vyborá, Dejzre, víš jak se to zvedá? Víš jak se to zvedá? Bum. Myslíš, tohle už vím. Dobře, Luxor Deluxe, dobře. Tak počkej, ale fakt počkej na mě, já jedu co nejrychleji. Hej, počkej, jdi si prostě pryč waypoint. Já ho tam nemám, ne? Máš? Ten je můj? Aha. Tak sem, prosím tě, jeď. Tady na to místo a já ti zavolám. Další den máte napsal Dejzre, řekne Mount Chilliard a pozvu mu na ataka. Nepozvu mu na ataka, když to pošel víckrát. Mount Helios. Dobrý, já ti zavolám Lestra a už nebudu ti policajtu, dobře? Zkus to. Super, super. Pohoda. Mori. Acha, drž se! Držím! Držím koule. Pohoda, vyšla z Mori. Já jsem dal completed, ne. No. Vidíš na mapě ten point? Jo, jdu tam. Udej prank na Dejzra, nenápadně pls. Dejzra prank. Oh my god, what the fuck, ahoj, to máte, like doufám, že Dejzra spadne GTAčko. Díky Gumikček za další donate. Nespadne Dejzra GTAčko, Dejzra má dobrý počínek. Tak, teď někde by mělo být to letadlo. Hey guys, Matej, můžu říct pro... Za tebou, kao, můžu říct, někdo letí? On se pohybuje, počkej, tam, vidíš ho. To velký zlatý. Matej, můžu říct pro slov o mém počítači? Že... Říct pro slov o počítači. Hele lidi, já už jako, mě furt píše každý den někdo, že loupí se takovýhle... Guys, to vám i Matem potvrdí, to je myšleno jako show, jako pro pobavení. Dobrý, budu řídit. Že jo, Mateme? Budu. Vyjádři se k tomu. Kam jak takže jí nastoupil, vidíš jak takže jí nastoupil. Dobrý den, Linka, Airlines, Matem, Industries. Mateme, čekej, já tam ještě nejsem, já už teďka budu skákat přes kokany. Kam on už sem nevejde, už sem nikdo nevejde, už je doplné. No tak to si až prdel, ne, tak já jsem jako tady zbytečně jel, jo, celou dobu. Ne, tak někdo vystoupí. Ne, ještě jsem někdo vešel. Vystoupte někdo. Máme hvězdy. Kdo má hvězdy zase? Jaký demen? Gonfrance, jo. Dobrý, jedem. Jaký zabil. Takže Mateme, já nejsem v letadlu. Dámy a pánové, vítejte. Spojinku.
chceš říct, že jsem úplně zbytečně jsem jel, jo? Nedr nejlepší a máte smrdí, díky. Mount Kilius dal donate 0,40, ty vole. Mateme, to si jáš prdel, že jsem úplně zbytečně jel, jo? 939 lidí, zdravím všechny, tady tady jsou nové. Hej, Mateme, jak se to zvedá? Nori, jedem! Hezky, jedej, hezky, Mateme, hezky. Tak to si teda jsem měl zbytečně, jízda okolo letiště. Mateme. Musíte zaplatit hodně moc penízku. Zabijeme na 10 lidí, vole, proč jsme zabili, vole, lidi, nebudeme zabili. Ne, Mori, ne, nerisku. Kamo, já jsem dobrý pilot, ty říkám. Pičo, no já se Mateme. Já začínám bát o své kulky, kámo, ale úplně nejvíce. Mateme, já už jsem ale na letišti. No, tak ale my jedeme. My jsme nad letištěm. Já jsem ti říkal, no tak nic. Jsi oblíbený youtuber u mě, kdy bude merch? Merch bude asi při 100 tisících, dřív to podle mě nemá cenu. A to, že to nějaký jiný dementi mají dřív, tak... Vůbec nevíme, na koho narážíme. Kdo má náramky. Merch. A tak? Hej, držu, bo to jsi měl říkat, vole. A tak to není. Dobře. My jsme mířili na Denis, to jo. Ne, se nemám. Posral se s Mateme. Ano, posral jsem se. Vy vidíte, jaký to jsou svině, mě řeknou přijeď na letiště a já říkám, promiňte kluci, jsem Pičo, daleko. A najednou ani na mě nepočkali. Ty se asi učurnul, ty vole. Kámo, jedete v autobusu a zkuste 5 hvězdiček. Kámo, ale do autobusu se nevejde víc lidí, že jo? Jsem ve streamu. Yo, it's real TV je ve streamu. Jsi ve streamu, bráško. Gratuluju. Hej, Matem, koho by si chtěl mat za brata? Muna nebo Dejzra? Dejzra. Ne, on nemá pasiv mod. Teď jsem přišel, tak tě tady vítám, bráško. Pokud se ti stream bude líbit, určitě můžeš dát odběr. Jo. Kámo, hej tomu. Kámo, on toho. Pišky se odebírá Jenis, kámo. Hej, Dejzra. Fakt? Jo, on mi to poslal jako screenshot, vole, jako na to. Jako real Jenis, jo? Jo. Já ti to pošlu. Ne. Na tom druhém kanále. Kamo, oni nám nahořívají letadla. Jak ne, se máte mi zvedá letadlo? Jak se zvedá letadlo? Pětkou. Na numerici kartice. Kamo, problém, hoří nám letadlo a já nevím proč. Ono se to laglo, protože já jsem to minimalizoval omylem. Sorry, to se laglo, letadlo. Dobrý, už to je. Hoří nám letadlo, musíme udělat nouzový přistání. Ne, žádný nouzový přistání nedělej! Neprosím! Hoří nám letadlo! Tak naraž aspoň do dvojčat. Tak jo. Když chceš narazit. A pojď. Já nechci narazit, vemte já si tanky a udejte armádu. Dejzre, poslal jsem ti to. Jo, čekej, já teďka letím letadlem za váma. Mateme, drž se, Mateme. Kamo, držím si koule. A zase mi to laglo. Takže můžeme rád s váma GTA, i když mám PS4, nemůžeš, bohužel. 0,40 euro, díky moc, Luboš Hucman, díky moc. Tak. Ty, ale nejsou dvojčata. To je jedno, naražte to prostě do Macebank. Kámo, už jsme jak normální letadlo, tak ještě číslo Matem, fakt dobrý youtuber, pamatáš si na video, kde jsi mal Dieter Low PC od Vity půjčený účet, neměl půjčený účet. To hrál fakt Dieter. Já vám to řeknu zase, protože Matem se tomu tehle nevážil. Lidi, tohle je myšleno jako show. Jak já pro nikoho nezabil, ne? Že jo, Matem, že jo? Jo, je to show. To je ze strany myšleno, ty jsi mi rozbil letadlo. Kde seš, Mori, kde seš, pojď sem. Já jsem dole, na zemi. Děkuji, mám panák nebo ne? Jsi nevěděl. Dobré, kdo ještě dole, už můžete like, pojďte hebnout 2000 lajků. A, můžeme tady hebnout ještě 1000 lidí, brácho, vůbec jsme se nezlobili, to je 987 lidí. Když jsme to hypli jako znova těch 1000 lidí, se tady ukázalo to 4-místní číslo. Jež nebrať do toho stolu. Promiň. Dobře. Tak, guys, nemám křídlo, padám, okay, nemám křídlo, já nemám křídlo, ne, týpku, co do mě střílí? 295 lidí, pojďte hype na těch 1000, to zvládneme, 926, pojďte, ladný přistání bude, bum. 927, hej, a kam, prosím, můžete mi přijít zastrážet, děkuju. 1005 lidí, yo, what's up? Dobré, hej, udláme ten seskok z té Maze Bank, nebo ne? Já tam musím pěšky vidět. Počkej, já tam musím hledat. Já tě nevidím, Mateme, já tě nevidím. Jedu do Maze Bank. Aha, počkej. Počkej, Maze Bank, počkej. Týpek má policajt, já mu je vypnu. Jo, 4 hvězdy? What?
Mori, ty jsi nějaký zlobivý chlapešek, zlobivý chlapešek seš. Hej kámo, odkud jsem to dostal? Dobré, já jsem mental, já jsem volal špatně o toho. Můžu zavolat Lestra, pod Lester, zavolat Lestra. Počkej, já potřebuji zajít dovnitř. Dobrý. Tak jo, jsme tady. Kde ten chlapci? Ano. Kurde, já jsem srazil policajt, tam mám 3 hvězdičky. A my tam všichni, ve. Já čekaj, já musím rychle. Já nechci zvolnit na office, já chci do vlastní office. Máte já chci do vlastní office. Proč musím zvolnit? Já chci do vlastní office. Enter your office, dobrý. Enter alone, já tam budu alone. Čau, jak se k tomu můžu připojit? Připoj se do crew, studio Monterey. Tak už tě zapte policajti. Tak, já tam můžu zase zaspomovat ještě jednou tu crew. Vidíte, jak se to laglo, já vím o tom, jestli to laglo. Počkej, donate. Pozdrav Dizra a Moriho. Čau Mount Helius, zdraví Ježiš, vás. Ježiš, co tohle je zase za čuráka, tyjo, to není možné. A je to... Je tam 118 lidí v té crew. Takže, hej, guys, je tam jenom 1000 míst, což znamená, že pokud tam nebudete, tak... To mě mrzí. Když tak to budeme průběžně čistě od takových těch lidí, co jako nás jako zabije. Tady. A chovají se jako nejvíčíky do své. Jako třeba tenhle se teďka vedle mě. No když jsme tady. Guys, jdeme na to. Jdeme krásně. Jak se tam dostanu? Hele, když tak mám hot dogy, jo. Kdybyste měli náhodou hlad, tak mám hot dogy. Hot dogy máš, jo? Máš hot dogy? No. To je pod Facebook. Jestli dostanete hlad, tak když tak tady jsem. Tak ještě vám připlatím alespoň, keď si ma najdete na FB pod jménem Shiva Joy. Ok, díky Luboš Hucman za další 0,40 centů, teda 0,40 euro. Tak a my jdeme na roof, hej, a jdeme na střechu Maze Bank, kámo, a jdeme jí. Hej kámo, už tady čekám s párkama, tak počkej. Pojďte hypnout těch 30 posledních lajků, já vám věřím. To hypneme těch 2000 lajků, ne, to je pohoda, ne? Pohoda vyšla z mody. Teď jsem rybář pro všechny pražský holky. Teď jsem rybář. Morisem. Moris seš? Fakt? A nekecáš tak trošku? Já nevím. Tak, chlapci moje ušatí, jsme tady na Maze Bank, neskazujte se prosím. Chlapci. Já chci jak na base má na babababaz. Ten tučňák na mě ukáže, hej, ten tučňák, tohle to je tučňák, brácho. Jo? Guys, a víte co? Já si myslím, že jako streamuje přes hodinu, tak se skokem z tohohle. Počkej, ne, já jsem spadl. No. Ty jsi to auto? Ty jsi... To? Já jsem trotl, já jsem spadnul. Máte umřel. Guys. A tohle to by mohlo ještě jedno z tohohle streamu. Počkej, ne, musíš si dát ještě párek. Kde jsi? Párek, ukaž párek, kde máš párek? Jedu. Já chci taky párek, no tak to čekaj na mě teda. Počkej, už frčím. Kde jste? Ahoj Mateme. Ahoj Dizre. Jak se máš, jdeme spolu, on utíká za mnou policajt, pan hodnej. Já tě zachráním. On, já už jsem umřel, už jsem byl ustřílen do krve. Guys, hádej kolik mi je let, já se ne, kamo. 30 asi. 30, 40, 50, možná 90. Trefil jsem se, ne? Tak. Jsem nechtěl. Hej kámo, kdo mě zabí? Dobře, Kubinco, čau. Čau. Tak jo, počkej, tak. Já furt nevím, kde seš, Mateme. Jaký Matem hodný, jak je zdravý, viď? Čau. Jo, já jsem hodný, já jsem ho pozdravil, no. Když je to jeho poslední hra, tak chápeš. Tak jo, čau. Měj se hezky. Tak. Tak. Nádherně jsme si to pročistili. Hele, už jedu za... Už tak, guys. S párkem. Jsem před Maze Bank. No já bych se tam taky rád dostal, kdyby mě furt někdo nezabíjel, že? Tak. Párky! Kde seš? Nemáš párky! Maze Bank, vole! Já tam jedu, počkej, já si tady vezmu policejní auto a jedu, čo? Párky! Kámo, oni do mě naprali policajti a mám, vole, zase jednu hvězdičku. Kámo! Halo, no dobrý, super, perfektní policajti, jste geniusové. Parky! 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 Já to chci vidět! Další dodej, jste youtuber, máte určitě v pokračování tom, co dáš někdy Overwatch. Já nemám Overwatch, pokud mi někdo koupí, nemám s tím problém. Hej, po mě vyhazuje, děláš si prdě. Kamu, a zase jsem chcípnul. Hej, hned tohle, dobrý, ukaž mi prosím ty parky, ať to můžu už ukončit, kurva.
A tak až jsem na ten. Hej, můžeš prosím mě za mnou dojít, nejsem schopný se toho dostat, protože mě furt někdo zabíjí. Já nevidím, kde jsi, ale. Jsem pod Maze Bank. Já tam jdu. Já taky. No nejdu. Stojím na místě, dobře. Tak, Park. Dá se zase nějaké video, sírka, foto. Hej, můžeme s Jirkou dát nějaké ty. Protože mu dejte follow, pokud ho nefollowujete. Najde se na Instagramu Jirka foto a máte to. Tak. Ukaž. Počkej, ne, nyní to nebude nasedat. Kde seš, Mori? Už jedu pod Maze Bank, už jedu pod Maze Bank. Já tam Parky! Kde seš? Mori, jedu za tebou. Teď jsem na křižovatce. Kde jste ty? Park, za tebou! Parky! Když teď jsem tam byl, vole, teď jsem sjel. Za tebou jsem, ty kreténe! Aha, jo, jo. Parky! Parky! Tak jo, já... Já děkuji, že jste tady na tom streamu byli, pokud se tento stream líbil a kvěra se záznam může teda určitě like. Parky, parky. Nedivte se, že je tady tolik reklam, prostě máte musí z něčeho žít, když snížili z reklam. Bude záznam a já se těším u dalšího streamu a čau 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 čau. Naschledanou, parky. Parky, parky. Víš co, brácho, brácho, parky. Prostě parky, dobře? Mňam, mňam, mňam.